A je to tak. Budu asi muset začít cvičit. Co je to? Děje se něco? Nic, jenom se to dívám, víš? Dudu, ty ale nějak šedivíš. Můžeš toho nechat? No, prosím tě. Ty to je sexy a šarmantní, taková šedivá říma. Slovo šarmantní. Nebo se přijdeme včas. Co? Dobře, vydrž. Já si ji zeptám. Krista, máma se ptá, jestli nechceš jít k nám na víkend. Nemohu! Co? To já nevím, proč nemůže. Poslyš, tak já si ji zeptám. Krista, máma se ptá, proč nemůžeš. Protože můj táta má narozeniny. Říká, že jejich táta má... Já nemůžu říct, že to řeknu na jeskupná mu popřeba, že to nejlepší. A my je tam, víš, Kristel říká, že je pozvána na nějaký narozeniny. Co? Ne, někomu toho ty vůbec neznáš. Co? Jo, večer budu doma, ano. Ty jsi ale lhář. Chtěl jsem ti pomoct. Sáro, dáš si kafe? Ano. Jsi biláček. No, já. A konečně tady bude aspoň trochu zábavy. Jasný. A že to mezi námi zkří. Ježišmarja, Sáro, rychle, tvoje žena. Tvoje žena? No, no. Co se tady chce? No to já nevím, ale prostě je tady. Jde, Sáro, stavej. Na hlavně tě tady nesmí vidět. A proč? Ty mě přece dáváš hodiny matematiky, ne? Jistě, tak to bylo na hýbe. Prostě to má na hýbe.
Tohle já si vám řekl, už vás tady nechci vidět, hlavně se si brzy vypaděte. Dobrá noc. To je strašný, on se na mě pořád leví, no, já jsem mu to lidá řekl, aby se sebral, vypadl a hlavně no, se všichni zvracel. Takhle jde, když to být nebudete. Vy dva všecko vysvětlíte. Ale nemají ho, stejně bys mu nerozuměla. No tak se teda neboj. On mi to tady mladej tlačí stěla všecko po mě právě. Že jo? No tak. Vy všeho víte? Kolik všeho? No že tady žijete s mým mužem. Cože? No to ne, ne. Ale taky jsi mi řekl, že už je mezi náma konec. Se seberte a vypadněte. Finito, finito. Alba. Pravno! Nemusíš, já se ho zabiju sám. Sáro! Tak čau.